Doufám, že kluci vědí, co dělají. Protože si myslím, že co se má stát, co se stane a že... Vlastně to byl její nápad a chtěla, aby jsem se měl dobře. Tak já jsem nad tím se jakoby trošku zamyslel. Tam byly položeny základy toho průseru, nebo průšvihu. Kdybych byl členem, já ještě... musel bych se nutně vyspojovat, ale já chci lidi spojovat a ne rozdělovat. Každá máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Jo, byl jsem členem KSČ. To uznávám. K lásce nepřinutíte ani prozbou, ani hrozbou. Tak si nevědět, kým mají tu čest, ale to je jedno. Dobrý. Mám také ráda názorovou různost a děkuji vám za pozvání do vašeho velmi sledovaného pořadu. Já ani nejsem majitel Mafry zatím. Ale já jsem z podstaty už nezávislý nestraník. Co tady jako máme? Ano, my jsme veskrze patriarchální model rodiny. Možná zdání klame, ale... Já bych řekl, že jsem asi jediný šikmoký Moravák na světě. Každá máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Jo, byl jsem členem KSČ. To uznávám. Každá máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Jo, byl jsem členem KSČ. To uznávám. Každá máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Máma chce dobře pro děti. Těmi hesly. Jo, byl jsem členem KSČ. Tak, další otázka. Na to vám rád odpovím. Můj ksicht totiž prodávat těm.